Ten kous, jo, to je jakoby vedlejší efekt. To je jenom vlastně jako teplotní, jako, to je taková jako termoreakce, která jako je přibývá vedlejší. A se zabývám modifikací proteinů. Proteinových buněk. Jsem na takovou buňku, která využívá vlastně jako energie jiných buněk. Tak to je on xeon, tak na to dávejte pozor. A to je kde? To je tady. Tak jak ji vdechnete, jo, tak ona v podstatě jakoby chytá ty okolní buňky vaše, jo, a tím se začne jakoby rozmnožovat. Takže ten člověk půjde. No, to ještě přesně nevím, já jsem to ještě jako úplně jako, já jsem to na lidech to netestuju, jo, to rozhodně ne, to jako, no tak jako já si myslím, že to mám kontrolovaný, jo, že to tady mám jako všechno jakoby, Myslím. no jako zatím se nic nestalo, jo, teďka jsem jako neměl problém, jo. Proč se podívali tak? Jsi to nevěděl minule? Já myslím, že teďka je to úplně pozitivní. Tady v tom je Naprosto. No já jsem jako na základní škole, že jo, chodil do takového biokroužku. Jo, byl mladý jako biochemik. Že jako tam jsem jako to snad jako spoustu jsem se toho naučil. Takže to je tvoje jako biochemické vzdělání, je No, to je vlastně jakoby ten základ, biochemický když jsi na základ, základní no. škole. No, to je, no, já jsem s tím vyhrál jenom olympiádu dokonce. No tak, to je právě ta elektroforéza. To je právě jako tím se vyrábí syntetický DNA, který já potom, to je vlastně jaká základní hmota pro mě, kterou já potom prostě jako se snažím překódovat. To je teda to, co tady smrdí po tom baráku. To je ono, to je ono. Aha. To je v podstatě jako protein. Ale lidi o tom tady vědí? Co to dělá? No, tak já si tady jakoby nějak jako potom dávat, jako nedávám to najevo. Nebo nesnažím se to dávat najevo, já jsem jako mám dost práce svý, jako. Takže nevím, Takže to nevím. nevědí. Mám, jako nesetkal jsem se s tím, že by jako tady někdo třeba zaťukal. No, já myslím, že pěkná. Pěkná šroubovice. Já právě nic nevidím. Jo, musíte blíž ještě. Já jsem. Jo, je to takový ve středu toho zeleného, je to taková bílá čára. Já teď nevím, co se bude dít. Běžte tam, tam se sedaďte, tam je izolační místnost, já pak přijdu.